Dobrý den, po týdnu se s pravidelným komentářem pro FX3.cz opět hlásí Patrik Urban. Takže americký dolar minulý týden posiloval proti všem měnám s výjimkou japonského jenu, ale tam ten pohyb nebyl zrovna velký. V průběhu toho nadcházejícího týdne, díky tomu, že máme několik velmi důležitých zpráv, tak lze očekávat, že ty fundamenty budou hrát větší roli. Rozhodně se nebudeme nudit. Vlastně v úterý máme rozhodnutí o úrokových sazbách v Austrálii, že tam se čeká, že sazby zůstanou bez změny. Takže teoreticky by australský dolar mohl mít šanci trošku růst. Ve středu bude také australské HDP. To bude velmi důležitý pro australský dolar. Ve středu v průběhu americké seance bude rozhodovat o sazbách také Kanada, že ani tam se neočekává žádný pohyb, takže spíš bude důležitější ten doprovodný text. Ve čtvrtek bude rozhodovat o sazbách Velká Británie a Evropská centrální banka, že ani tady se neočekávají žádné změny, takže zase bude záležet na tom doprovodném textu, jo, na té tiskové konferenci, která že bude následovat potom. Aby toho nebylo málo, tak ve čtvrtek také bude ADP v Americe. No a potom v pátek přijdou na řadu zprávy z trhu práce ve Spojených státech a v Kanadě, takže rozhodně se máme na co těšit. Co se týče těch grafů, tak tady, že tohle je euro proti americkému dolaru, vlastně tady jsme až do středy jsme prostě rostli, ve středu jsme se vrátili na trošku nižší hodnotu, ale pořád ještě jsme zůstali nad těmi třemi klouzavými průměry. Ve čtvrtek potom došlo k průrazu pod a potom v pátek, i když jsme propadli níž a uzavřeli jsme relativně dobře, že uzavřeli jsme nad tím minimem ze čtvrtka, tak si myslím, že tady prostě tenhle ten pád, ten pohyb ceny v průběhu minulého týdne, že značí, že prostě ten uptrend je unavený a mohli bychom tady buď to konsolidovat, že bychom zůstali v téhleté zóně prostě 1,32 až 1,34, anebo že by prostě tady mohlo dojít k propadu a mohli bychom začít nějaký dlouhodobější pád. Tady minimálně jako je zajímavý to, že jsme se vrátili zpátky, krásně jsme se dotkli té úrovně 31,85, odrazili jsme se. Takže myslím si, že tady prostě pravděpodobně bychom se mohli dostat zpátky někam ke 33, možná ke 33,50 a tam, že bychom zase se mohli obrátit a vrátit se zpátky. Takže já bych raději v průběhu toho nadcházejícího týdne prodal, nicméně, že prodat tak nějak co nejvýš k téhleté rezistanci. Ta rezistance i přes tenhle ten krátkodobý jako pohyb, jo, tady jsme prorazili nad, ale prostě, že ta rezistance je pořád ještě platná a ty třiklozový průměry se nám zašly trošku schylovat níž, takže tady já bych prostě začal bych tady prodávat, ale že logicky nebudu prodávat na 1,32, že chce to prodat prostě o trošku výš. Bude taky hodně důležitá tahle ta úroveň těch 31,80, řekněme to minimum zpátka. Pakliže dojde, že k průrazu pod to minimum, tak by to značilo, že prostě pravděpodobně spadneme zpátky k těm 1,30. Jo. Nicméně prostě zatím, že ho nepředbíhejme, myslím si, že tady prostě zůstaneme v téhleté zóně prostě těch 1,30, 1,80 až 1,34. Raději bych spekuloval na to, že zůstaneme v téhleté zóně. Kdyby jsme propadli pod to minimum a uzavřeli tam na denním grafu, tak rozhodně potom, že do shortu, kdyby jsme prorazili nad rezistanci a uzavřeli nad rezistancí 1,34, tak do longu. Jinak prostě bych raději spekuloval na to, že zůstaneme v tomhletom pásmu. Tady si to porovnejte s tím sterlingem, jak to tady vypadá úplně jinak. Všimněte si, že ve středu jsme vytvořili tuhletu relativně pěknou svíčku. Jo, tady tohleto minimum, já jsem teda tuhletu úroveň trošku posunul, ta úroveň byla jinde, ale všimněte si, jak tady krásně prostě jsme se dotkli. Tohleto minimum odpovídá tomuhle minimu a zároveň to odpovídá tomuhle maximu. Takže tady prostě trh krásně respektoval ten support. Jo, takže tady prostě konsolidujeme, mám takový pocit, že prostě máme šanci prorazit nad to maximum té středeční svíčky a to by značilo,
naznačilo, že ten uptrend je pořád ještě platný a má šanci prostě tady dojít k nějakému dalšímu růstu. Takže pro mě tahle ta středeční svíčka je hodně důležitá. Prostě pakliže dojde k průrazu pod, že jo, tak short, pakliže dojde k průrazu nad, tak long. Nicméně zatím prostě tady díky tomu, že jsme pořád ještě v těch třech kluzových průměrech, tak to vypadá výrazně líp pro, že jo, jako pro ty z vás, kteří chtějí obchodovat jako na v uptrendu, tak to vypadá výrazně líp nežli na euru. Švýcarský frank, já už tady o tom taky mluvím prostě několik týdnů, jo, že si myslím, že se tady vytváří prostě nějaké jako dlouhodobější dno. Uzavřeli jsme tady docela slušně, vlastně prorazili jsme nad ty tři klouzové průměry, uzavřeli jsme tam, v pátek jsme prorazili nad maximum čtvrtka a potom jsme uzavřeli poměrně solidně, takže tady prostě myslím si, že máme dobrou šanci na to, že tohle to je opravdu dno a začne tady nějaký dlouhodobější růst. Minimálně tady ta úroveň je prostě zajímavá jako z toho pohledu potenciálního profitu vůči riziku, že? Protože tady prostě pořád ještě riskujeme výrazně méně, než kolik můžeme získat, protože tady prostě pakliže dojde k tomu průrazu nahoru, že? Tak tady prostě máme šanci dostat na 96, 97, jo, takže tady máme poměrně solidní potenciální profit. Pravda, můžeme pořád ještě říct, že trh vytváří nižší maximální hodnoty, takže jsme pořád ještě v downtrendu. Nicméně já bych prostě tady raději do longu, nežli do shortu. I kdyby jsme spadli třeba zpátky někam prostě k 91,70, jo, tak prostě i tam bych raději pořád šel do longu, nežli do shortu. Japonský jen, tady to vypadalo velmi dobře minulý týden, vlastně vypadalo to, že jako chceme prorazit dál, ve středu, v úterý jsme spadli, nicméně aspoň prostě jsme se udrželi na téhleté zóně, jo, tady máme prostě ty minimální hodnoty, zase všimněte si, jak prostě, že jo, máme tady minimální hodnotu, která koresponduje s maximální hodnotou a teďkon jsme se tam dostali. Tady to byl prostě pár bodů, jako není to na bod přesně, ale je to prostě, já nevím, kolik to může mít, 10 bodů. Jo. Takže na to, že jsme na denním grafu, tak je to relativně vysoká přesnost. Tady pravda, můžeme vytvořit ten argument, že prostě máme tady tuhletu dolů mířící trendovou čáru a pořád jsme pod ní. Jo. Takže vlastně tady obchodujeme uvnitř tohohle trojuhelníku. Já si osobně myslím, že prorazíme na sever, že prorazíme tuhle tu dolů mířící trendovou čáru, nicméně prostě zatím jsme ji neprorazili, takže zatím nevíme, jak to bude pokračovat, ale já bych prostě tady raději do longu, nežli do shortu. Nicméně možná, že takový nejrozumnější přístup je prostě počkat a teprve potom, co prorazíme nad tu trendovou čáru anebo pod tuhle tu nahoru mířící trendovou čáru, tak teprve potom se rozhodnout pro nějaký propozici jako z dlouhodobějšího hlediska, protože tenhle ten trojuhelník, který prostě možná se nám tady vytváří, že ta vlajka, jo, prostě tady máme uptrend, že teď tady konsolidujeme, jo, a prorazíme a potom máme šanci na další růst. Pakliže bychom prorazili nahoru, tak potom, že ten cíl je prostě těch 1,03. Takže ten potenciální profit je taky docela zajímavý. Kdybychom prorazili pod, tak prostě prorazíme pod, ale máme tady, že tenhle ten support, takže těch supportů je tady výrazně výš. Proto si myslím, že prorazíme na sever. Nicméně prostě, že nepředbíhejme. Takže to byl japonský jen, australský dolar, tak ten nám neustále padá. Já si myslím, že tady prostě vytváříme to dno, já jako taky už to říkám poměrně dlouho, ale prostě dokud se udržíme nad tímhletím minimem, tak bych raději bych tady začal vytvářet nějakou prostě menší dlouhou pozici. Samozřejmě je to, že jo, velmi riskantní, protože prostě kdykoliv jdete proti takovýhlemu downtrendu, tak prostě vždycky je to výrazně rizikovější, nežli obchodovat s trendem, že jo, to je jasný. Proto jsem se taky zmiňoval vždycky o této úrovni prostě 93. Kdyby jsme prorazili na tu úroveň 93, tak by to značilo, že prostě trh je připravený na to pokračovat dál prostě k těm 97. Že jo, prostě ten průraz nad 93 nenastal
a teďkon znova padáme. Takže jako tady teďkon bude prostě záležet na těch 88,45, že jo, to je to minimum tady. Takže dokud zůstaneme nad, tak máme šanci prostě aspoň třeba mít nějakou menší dlouhou pozici. Kdyby došlo k průrazu a uzavření pod, tak prostě musíme, že jo, všechny ty dlouhé pozice uzavřít a klidně jít jako do shortu, protože prostě tady jako obchodovat proti tomuhle trendu je prostě rizikový a náročný. Nicméně i tak prostě, abych tady raději měl menší dlouhou pozici nežli krátkou pozici. Novozélandský dolar je na tom tak podobně, s tím rozdílem, že prostě tady, že jo, pořád ještě držíme nad touhletou zónou. Takže tady prostě dokud se obchoduje nad touhletou zónou, tak já bych raději do longu než do shortu. Logicky, kdyby jsme tady, pakliže propadneme, řekněme prostě někam, já nevím, k 76, prostě 40, jo, nebo prostě tam někde, pakliže tam propadneme a uzavřeme na denním grafu, tak potom bych logicky šel, že raději do shortu. Nicméně prostě dokud obchodujeme nad tuhletou, nad tímhle supportem, tak prostě raději bych tady do toho longu. No. Minimálně proto, že kdyby jsme otevřeli ten long i na téhle pozici, tak jako riskujeme prostě nějakých, já nevím, 70 bodů. No. A i kdyby jsme obchodovali a měli take profit na tom klouzovém průměru 10, tak je to prostě, kolik to je? Nějakých 110 bodů. No, takže relativně to tak jako dává smysl. A pakliže prostě máte trpělivost na to mít jako tu dlouhou pozici otevřenou v profitu, tak jako můžeme prostě dát stop loss, že jo, na break even a prostě nechat to s tím, že vsadíme na to, že dojde k návratu někam zpátky prostě jak na 80. No, to můžeme udělat. Nicméně prostě, že jo, tady se nám překřížily se nám ty tři klouzové průměry, jsme pod nima, takže kdybychom se vrátili někam prostě k 78,60, tak tam by zase spíš dávala logiku krátká pozice nežli dlouhá pozice. Kanadský dolar, tak tady prostě, tady je ta situace taková trošku podobná tomu novozélandskému dolaru, jo? Že jsme nad těma třema klouzovýma průměrama, jsme relativně blízko téhle rezistance, která je daná, že jo, tím maximem, to je prostě těch 1,06, jo, nebo hodně blízko k 1,06. Myslím si, že tady máme šanci prostě vrátit se zpátky k tomu klouzavému průměru 10, jo, nebo možná 20, tam se zase odrazit a pokračovat potom dál. Tady si všimněte, krásně jsou tady vidět prostě ty cykly. Jo, tady prostě rosteme, padáme, rosteme, jo, konsolidujeme, padáme. Jo. Teď jsme prostě tady konsolidovali a teď jsme prostě v té fázi růstu, takže tady raději bych prostě šel do longu, ale do longu na nižší hodnotě. Jo, protože jít do longu tady prostě tak je to moc vysoko. Já v ideálním případě já rád nakupuju na nějaký konfluenci, kde je třeba ten klouzový průměr 10 a zároveň třeba nějaký to minimum. Jo, to je pak, když se nám vytvoří takhle jako jasný downtrend nebo uptrend, tak nakoupit při testu toho klouzového průměru 10, tak to je prostě ideální. To je takový myslím si, nejrozumnější způsob. Takže tady prostě raději do longu, ale do longu na nižších hodnotách. Euro proti sterlingu, tady byla taková zajímavá situace. Tady to vypadalo hodně pěkně, že jo? Tady máme tu vyznačenou úroveň 85,78 a v úterý prostě došlo, že jo, k odrazu, prostě krásně, že jo, uzavřeli jsme silně, no a potom ve středu prorazili jsme nad maximum, nicméně potom jsme prorazili pod minimum a uzavřeli jsme docela slabě, jo. Takže to byl takový docela dobrý signál. Na tomhletom grafu to nevypadá zase až jako tak super. Já mám ještě jednu platformu, kde ta svíčka uzavřela jako výrazně níž a tam to vypadá opravdu jako dokonale, protože když vidíte takovouhle situaci, kdy máte prostě rezistanci nebo support, jo, odrazíme se od toho supportu, uzavřeme vysoko a potom prorazíme nad, uzavřeme pod, jo, uzavřeme pod tou rezistancí, nebo pod tím supportem v tomhle případě, tak to je prostě dobrý signál k tomu, že další den dojde k pádu a ten pád opravdu jako nastal. Takže tady, i když to v úterý vypadalo dobře, tak prostě ta středeční svíčka to úplně změnila.
No. Teďkom prostě, že v pátek jsme pořád ještě v tomhletom, v téhleté zóně, že v tom supportu, zároveň jsme hodně blízko tomu klouzavému průmě, tomu té nahoru mířící trendové čáře, takže tady prostě já bych teďkom raději počkal, protože vypadá to, že prorazíme, nebo že teď jsme prorazili tu trendovou čáru, ale díky tomu, že ta trendová čára je jako hodně dlouhodobá, tak tam prostě minimální odchylka najednou prostě můžete mít, že můžete mít tu trendovou čáru třeba o 50 bodů vedle. Takže díky tomu, že to je tak dlouhodobá linka, tak bych to jako nepovažoval ještě za úplně proraženou. Já bych tady počkal, protože pokud dojde k odrazu od toho supportu a pokud by třeba došlo k uzavření nad těma třema klouzavýma průměrama, tak by to značilo, že se máme šanci vrátit někam zpátky na 87. Nicméně, že jo, jsme pod těma třema klouzavýma průměrama, jsme hodně blízko, nebo tady prostě na tomhle grafu mám vyznačenou, že jo, jsme pod tou nahoru mířící trendovou čárou, uzavřeli jsme přesně v tom supportu, takže relativně šance na propad pod ten support je jasný nebo pravděpodobný. Takže tady to vypadá, že prostě dojde jako k dalšímu pádu. Nicméně prostě jsme pořád ještě v tom supportu, takže ještě pořád není, že ho proražený. Jo. Tady jako co hraje do noty argumentu pro uptrend je to, že jeden support máme, že ho vyznačený modře, další support je na 84,80, jo, jenom prostě 40 bodů daleko, další support je 84,08, což je, že 120 bodů, ale zase jako z dlouhodobějšího hlediska to zase není až tak moc, takže já bych se nedivil, kdybychom tady třeba propadli bychom zpátky prostě k těm 84,80 a potom bychom zase se odrazili a šli nahoru. Nicméně tak, jak to vypadá teďkon, tak prostě to spíš vypadá na to, že prorazíme. Proto bych tady asi jako raději bych to neobchodoval. A teď se ještě můžeme podívat na sterling proti japonskému jenu. Já jsem se zapomněl o tomhle zmínit minulý týden, ale zmínil jsem se o tom před dvěma týdny. Ta úroveň 154, nebo prostě nějakých 153,80 až 154, všimněte si na týdenním grafu, jak je prostě tahle úroveň důležitá. Na tom týdenním grafu, že jsme pořád ještě v uptrendu, takže bychom měli nakupovat. Nicméně, takhle jako důležitá hodnota, když se na to podíváte na denním grafu, tak prostě vidíme, jak trh respektuje tuhletu úroveň. Jo? Tak potom jsme tady vytvořili tuhletu relativně pěknou bearish svíčku a potom že došlo k tomu velkému pádu. Nicméně pak jsme zase se odrazili a začali jsme růst. Nicméně jako tenhle ten měnový pár, že se pohybuje poměrně hodně, ta volatilita je vysoká. Vlastně my jsme tady spadli prostě z nějakých 154, jo, a minimum je prostě 150-70, jo, takže obrovský, že to je obrovský pád. Takže tady prostě ty krátké pozice měly šanci na to vydělat poměrně hodně. Díky tomu, že jsme otestovali tu úroveň 154 už několikrát, tak kdybychom se tam vrátili, tak možná ještě jako jednou bych to obchodoval, ale tady prostě, když trh otestuje tu hranici o 3x, 4x, 5x, tak potom se zvyšuje šance, že k tomu průrazu dojde. Tady potom jako další šance bude, kdyby došlo k průrazu nad 154 a potom kdyby jsme prorazili třeba prostě na 155, tak potom kdyby se trh vrátil zpátky na 154, tak potom nakoupit a brát to jako, že průraz nad rezistance se změnila na support a potom tam nakoupit, tak to by taky šlo. Takže tady to dopadlo docela dobře, pak se můžeme podívat na, kde máme zlato, tady máme zlato. Na tom zlatu prostě jsme, že jo, nad touhletou nahoru mířící trendovou čárou, jsme nad těma třema klouzovýma průměrama, takže já bych raději do longu a do longu na té úrovni 1377, to je ta první úroveň a druhá úroveň prostě na těch 1333 plus minus 5 bodů, nebo 50 dolarů. Takže ale i tak prostě tohle to považuji, nebo ten pohyb ve čtvrtek, v pátek považuji za takový prostě krátkodobý retracement k těm klouzavým průměrům, aby jsme potom zase mohli růst. Ještě se můžeme podívat na sterling proti kanadskému dolaru, o tom jsem se zmínil. Tady tahle ta velká svíčka, tak to je z minulého týdne, nebo zpátku, že jo, minulého týdne, a
ta značila proražení pod, byl jako signál k prodeji. Ono to sice tak nevypadá, ale když si vemete, že vlastně to minimum je tady nějaký prostě 61,80, možná ještě o trošku níž, 61,72, tak vlastně ono to je prostě že nějakých skoro 200 bodů. Takže taky relativně slušný pohyb. Tady prostě bude záležet na tom, jak se udržíme pod maximem této svíčky. Tohle to je ten graf, který i na týdenním grafu vypadá velmi jako dobře. Když si vemete, že prostě jsme na hodnotách, neprorazili jsme nad vyšší hodnoty někdy od poloviny roku 2010. A všimněte si, že na tom týdenním grafu je klouzavý průměr 10 na 59,75. Takže jako tady existuje šance, že prostě mohli bychom tady chvilku třeba konsolidovat a potom propadnout zpátky níž. No, nemyslím si, že prostě ten uptrend bude pokračovat, protože prostě ten klouzový průměr je příliš daleko. Na tom denním grafu vlastně tady prostě během relativně krátké doby jsme se dostali prostě jsou 3 týdny snad. Jo, jsme se dostali prostě z 55 na 65. Jo, takže taky poměrně velký pohyb. Poslední bude australský dolar proti novozélandskému dolaru. Myslím si, že tady to vyšlo jako hodně pěkně. Mně se líbilo, že minulý týden to, že jsme uzavřeli konečně nad tím klouzovým průměrem 30. Teďkon v průběhu toho minulého týdne jsme se krásně tady vrátili prostě k tomu supportu. Zase všimněte si, že je to denní graf a relativně prostě ten trh to respektoval, neříkám na pip přesně, ale prostě že pár bodů, já nevím, kolik to může být, prostě 10 bodů. Jo? A krásně jsme se tady odrazili, takže pro mě prostě dokud zůstaneme nad 1447, tak bych raději nakupoval. Kdyby došlo k průrazu po těch 1447, tak zase jako máme šanci propadnout zpátky až někam třeba k těm 1250, jo? Což je poměrně jako velký pohyb, ale tahle ta úroveň prostě 1447 se mi jako líbí a kdybychom se tam vrátili, tak bych znova nakoupil, protože tady prostě ta šance, že se dostaneme aspoň k těm prostě 1.17 je relativně vysoká. Samozřejmě existuje šance, že se tam jako dostaneme, ale někdy jako v budoucnu, že prostě ten downtrend bude že ho pokračovat. Rozdíl je v tom, že když obchodujete že australský dolar proti novozélandskému dolaru, tak jsme odfiltrovali vliv amerického dolaru a trošku jsme odfiltrovali prostě takovou tu nejistotu, která občas panuje jako kolem amerického dolaru. Takže relativně tyhle ty krosy obchodujou jako víc technicky nežli měnový páry, který mají americký dolar. Takže prostě dokud zůstaneme na 1447, tak bych raději do longu nežli do shortu. Takže to je pro tento týden všechno. Přeji vám úspěšné obchodování. Rozhodně se nebudeme tento týden nudit, protože těch zpráv je opravdu hodně. Takže ať nám to vyjde. Mějte se, naschle.